Takže jenom tak pro pořádek schválně zapnu dodaný CD changer věži. Nevím, jestli se mi podaří to nafilmovat úplně v pohodě. Půjdu s tím dál. Tak, zapnu. Tak, v pořádku chybová hláška toho, že nelze, nebo že není připojený deck. Teďka přepnu schválně na CDčko a můžete pozorovat sami, co to bude dělat. No, takže zvolím čtverku disk, nic. Stopka nereaguje. Open nefunguje, přepínání jednotlivých disků nereaguje. Vypnu věž. Opětovně zapnu. Hotovo. Jo, vozejček je seklej. Má evidentně ten changer má problém. Evidentně. Jo. Znovu zkusím vystupovat. Slyšeli jste ten zvuk. Changing 1. Stop, play. Vůbec na nic nereaguje. Tak a další věc. Tady se můžeme podívat na osvětlení zesilovače. Nejede. Prostě nefunguje. Jo, jede z jedné části. A to jsem to neskoušel hudebně, takže ještě můžu udělat další video, kde prověříme funkčnost, co se týče hudebního. Znovu zapnu CD hýbadeku v pořádku, tape, exit a uslyšíte, že changer má problém. Evidentně je zaskočená plotna někde. Pro kontrolu